Ahoj všichni, zdraví Onder, vítám vás u dalšího videa z Rustu, konkrétně tipy a triky z elektriky. A dneska, nebo teďka v tomhle videu, se podíváme na tady tohleto divno čidlo. Ono je totiž takové lehce komplikované a ne úplně pro všechny jako jednoduše zpracovatelné, co to vlastně dělá. A tohleto čidlo dělá to, že podle počtu vlastně lidí, které vidí, tak podle toho nechává procházet napětí. A má navíc možnost nastavení, a to takovou, že když vezmete kladivo, dáte použít, tak tady jsou vlastně dvě takové záložky. Exclude Others a Include Authorized, nebo Exclude Authorized. Má to oboje dvě, ty hodnoty mají dvě nastavení. Což logicky znamená, že máte jakoby přesně čtyři možnosti, jak to čidlo nastavit. Můžete mít totiž všechny, to znamená include všechny. V tu chvíli by to znamenalo, že i když jsem tady autorizovaný, jo, na cupboardu a ještě by přišel někdo, tak by mi tady svítila dvojka. Jo, to je první příležitost, to znamená, ať už jsem autorizovaný nebo nejsem autorizovaný, vždycky se mi to spustí, jo, nebo vždycky to započítá ten průchod těch lidí. Má to jakoby 20 metrů vzdálenost, to znamená tady někde vychází to tuším na 4 foundationy, odkud už to čidlo nebere, jo, přibližně 4 foundationy. A ve chvíli, kdy je teda nastavené na include all, to znamená include authorized i include neautorizované nebo address, tak to bere úplně všechny. Ve chvíli, kdy to nastavím, což mám tady to spodní, tak respektive obě dvě mám nastavené jinak. Tady tohle mám nastavené teďka na, že to bude ukazovat pouze autorizované lidi. Tady tohle mám ukázané, že to bude ukazovat pouze neautorizované lidi. Jo, to znamená, mám nastavenou vždycky jenom jednu hodnotu. To znamená, tady mám exclude authorized, což znamená, že mám nastavené, že to bere ty adres. Jo? Tady mám nastavené, vidíte, že tu je exclude authorized, to znamená, mám nastavené ty, kteří jsou autorizovaní. Tady mám nastavené ty, kteří nejsou autorizovaní na cupboardu. Takže já nevím, jestli se dokážu odhlásit tady z cupboardu. Tak. Ano, odautorizoval jsem se. Takže teďka by to mělo svítit na tom druhém. Jo, vidíte, svítí to na tom druhém. Jednička, já jsem neautorizovaný. Tak. A poslední možnost, jak to čidlo nastavit. Takhle si to zamknu, kdy tady přiletěl nějaký troll. Tady zase svítí to na druhé straně. A teďka můžu nastavit, že tam nebude nikdo. Jakože, že bude exkludovat úplně všechny. To znamená tady exclude. Jo, to znamená, je to nenastavené. To znamená, to čidlo nedělá nic. Jo? Prostě nedělá nic. Neprojde tam, ať jsem autorizovaný nebo neautorizovaný, je to jedno. Takže to je ta čtvrtá možnost nastavení tohoto čidla. K čemu to je dobré? Tak. Je to taková jako, řekněme spíše kombinační věc. Je to vymyšlené jako hlídač v okolí báze třeba, nebo inside báze. Mně napadlo jedno z použití, že ve chvíli, kdy třeba je, dejme tomu, jo, bude tady svítit trojka a jsou tady tři autorizovaní lidi, dejme tomu, tak si nastavím tak, aby jakoby něco fungovalo až s tou trojkou. Jo? To znamená, zařadil bych za sebe nějaké tři prvky, dejme tomu nějaké splitry nebo cokoliv. A každým průchodem tímto elektrickou součástkou jakoby přijdu o tu jednu energii, která mi vychází tady z toho počítadla, že jo. Takže ve chvíli, kdy, což v tomhletom případě by to nefungovalo s tou jedničkou, protože odsud mi nevyjde žádný, vidíte, empty, nula. To znamená, potřeboval bych aspoň dva lidi, aby to fungovalo. Takže bych musel dát tady tenhle ten čítač pryč a dát to na nějakou konkrétní věc, třeba tady na světýlko, dejme tomu.
No a v tu chvíli, kdy tady prostě si čupnu, jo, tak to zaznamená ten můj pohyb a spustí se to. Jo, kdyby to bylo přes ten counter, tak to nejde samozřejmě. Takže teoreticky můžete mít nastavené, čekáte na něco, třeba čekáte, až budou v okolí, dejme tomu, tři lidi, tak si to nastavíte, necháte to projít dvěma součástkama a až na tu třetí se to spustí. A třeba, když bude stát u vaší báze tři lidi, tak prostě se třeba otevřou tady turety, dejme tomu, jo, tady turetky. Nebo když je vás více než tři v tom, jak se to jmenuje, v bázi, dejme tomu, v loot roomu, tak by se vám otevřely všechny dveře, protože tam stejně všichni budou hrabat, dejme tomu. Jo, jako úplně to zase nechcete, protože když vás budou raidit, ale a už by byli autorizovaní, tak se jim otevře loot room a nebudou ho muset vybombit, takže jako to není úplně dobrá jako instalace. Každopádně pokud by vás napadlo nějaké další použití tady tohohle čidla, tak určitě mi dejte vědět do komentářů, v případě, že to ještě nějak používáte, tak by to bylo super, protože by mě třeba taky napadly nějaké další jako důmyslné hříčky. Já každopádně to používám nejčastěji opravdu jako tak, že zjišťuju prostě počet lidí venku, nechávám si to tady dávat na counter, takže mám třeba nastavené tyhle ty kabely až k nějaké konkrétní bázi a vím, jestli můžu vylézt prostě a rozstřílet je, nebo mám zůstat radši vevnitř, protože jich tam je třeba 6. Jo? Takže to mám většinou opravdu jako natažené, spíše jako informační zařízení na nějakou vzdálenost, vždycky 50 metrů, že jo, můžu přenášet, takže mi to přenese na to dané konkrétní místo ten počet pomocí kabelu. No a to je o tomhle novém čidle asi všechno, jako je dobré, je zajímavé tím, že je pohybové i jako na zvuky, jo, které spouští, tak je to docela jako zajímavá věc. Moc vás nikdo s tím neobelstí a hlavně nejde to úplně jako tak jednoduše vidět jako laser, který když je natažený někde venku, tak je snadno viditelný, hlavně v noci. Tady tohle to může být relativně schované, i když to má červenou diodu, takže ta taky jako jde docela dobře vidět, ale není tak razantní jako ten laser. Takže pokud si s tím pohrajete a umístíte to na nějaké fakt jako řekněme lépe kryté místo, tak si toho nemusí konkrétní lidé všimnout a může to pro vás být pěkný zdroj informací. Tak, já myslím, že to je všechno tady o tomhletom senzoru. Já díky moc za sledování tohle videa a uvidíme se zase u dalšího. Takže zatím čau čau. Zdraví Ondra.